Zdarec, jsme u hry Darkest Dungeon 2, už to je asi třetí, možná čtvrtý let's play, gameplay, stream, vždycky vydávám, když je nějaký nový patch a podobně a pořád to stojí za, budíš k ničemu ta hra. Tentokrát tady máme nějaký velký, vyšlo to 19. července, dřív jsem se k tomu nedostal, bohužel, a jmenuje se Cetky, jo. Boží, cetky a cetky, ty kuka, co zase překlady tohleto? Ach jo. A výborně, a dokonce ani líp nám to nepřeloží, tak použijeme klasický, já to čím Bubbles, nevím, co je Bubbles. Ono nám to nechce přeložit, já se nedělám srandu, on to pak nechce. Pak jsou to cetky a cetky, co je Bubbles? Tyhle, to neznám se slovíčko. Ozdoby. Ozdoby, no to je jedno. Zkrátka, teď se budeme podívat, co tady máme za to. Za novinky, je teda ta dost. Dokonce restartovali celou moji výpravu, což mě asi úplně není jedno otázka. Překlad cetky a cetky, přitom to mají být tyhle překladu cetky a ozdoby, no to je jedno. Jsou takové poklady někdy skutečně vaše, jo, to jsou nějaký úvodní keci. Filozofie designu cetek, předběžný přístup již mimořádné užitečné, protože jsme byli schopni hru lépe poznat, upozorní, jaký všichni hrajete. Leda hovno, jo, protože prostě ta hra stále prostě tam strávíte půl dne prostě jenom tím ježděním, jo, někam, to prostě nikoho nebaví. A teďka ten mod, co byl, už nefunguje od května na tu rychlost nějakou. Teď, takže pokračujeme dál. Prý jakože umožňují, aby byla kreativnější, posouvat hranice, vylepšovat kde si, co si. Jo, to je jejich filozofie, já to serem. Cesty hrdinu jsou od svého přidání v lednové aktualizaci, jasně, Beast and Borderlands. Jasně, jasně. Změny systému trinketů. Obrovský změn cetek. Odemknutí profilu pro drobnosti. Krajní cetky polní nemocnosti už cetky neprodávají. Hrdinové. Přidání 9 nových cest. Vykradač hrobů. Helion mrtvola. Higgleman. Yellow hand. Šašek. Intermezzo. Malomocný monarcha. Man at Arms. Bulvark. To je nová verze. Okultista. Morový doktor a runový sirotek. Pak jsou tady nějaký hrdinové, nebo asi hrdinové, a zkrátka tady máte loupežník. Zkrátka některé byly udaný, přidaný vlastnosti, schopnosti, to tady předejdeme tomu. Pak tady máte, že můžete to si používat. Já vám to pošlu prostě do toho, do popisku videa potom ten odkaz na to. Jsou tady opraveny nějaký problémy, kdy postavy s brečerem zapomněli, kde mají být. Nebo schizofrenie. Opravený výpočet poškození, aktuální HP se ní zvětší nebo sníží, když se opraví maximální HP, přijde další štěkání, nevím. Nějaké lokalizace jsou opraveny, ta kolize. Vyčešený problém s fightingem, který byl nahlášený. Ujíčko, opravená affinity k pochodní, opravený problém s vylepšenými úkonami, opravený problém, když se na hled ataku někdy zemřelo na nepřátelé bez přijetí myši, opravený problém se škalováním, o těch pár tady oprav tady je. Hrdinská svatkyně vtipy, jsou tam dva opravený vtipy, nebo tak to tady je. Finální boj, opravený vyčistil jsme některé položky městského VFX, opravený nějakého zablokování a tak dále. A pak tady máte kompletní seznam trinketů, které jsou opraveny, jo, tak je to tři prdele. Každopádně chtěl bych jako tu, když to řve. Já to pak stulím, protože on se to prostě vyresetoval i to nastavení, jo. The shackles of denial must be destroyed. Ty vole. Neříkali. Ty vole, lidi říkali, že to opravili. Ty vole, lidi říkali, ty lidi, že to opravili. Ty vole, kde je tady nějaká oprava? Ty vole, lidi úplně... OK.
začnete od začátku. Remain undeterred and you will yet prevail. Ty vole. Ty vole, to celý to, to nefunguje. Vole, to nefunguje ta hra, ty vole. Co to, ty vole, co to vydali? Ty vole, to je zase... Ty vole, tak já teda jdu se podívat. Ty šmatláci vydali. To nějaký... Ty kokos, tak oni to opraví styl, kdy to rozbijou, jo? Jako, sorry, ale ta hra je pořád, ty vole, ta ještě rozbitější, než byla, ne, ty vole. Vždyť to kruci nefunguje. Ach jo. Taky ouvej. Tak zkusíme vybrat novou cestu. Kdy to půjde? Remain undeterred, and you will yet prevail. Ty vole. Počkejte, já to zkusím zapnout a vypnout. Ty vole, co to je? Co to je za sračku tohleto? Je to celý nějaký rozjebaný? Ono to píšu teda, že nemůžu načíst starší pozici hry, ale ok, ale i přitom se to načetlo. Jako to, co mám úkol udělat, vytvořit si nový profil, aby to šlo? Můžeme to zkusit. Ty vole, za to bych jim nedal ani korunu, vole. Dárky se jedna jednička byla fajn. No. Ale tohle sračka, ty vole. Působila sračka, ty vole. To je zajímavý, no, to je zajímavý. Musíme teda vytvořit úplně nový profil. Aha, no prostě nefunkční starý savey. Možná oni to tam bylo, ale tak jako čekal jsem, že ne, že budu začínat, takže oni to udělali wipe out totálně, ty vole, ty musí být na straně, když už to mají třeba víc těch levelů. Tyhle, to je pojeb. To je hotový pojeb, lidi. My friend, our calculations were correct. The ephemeral equation is unbalanced. The Earth spins on a strange and terrifying new axis. And everywhere, unbridled consequence. The world is
is a wasteland of failures past. And yet, you must ride out into it, unafraid. Take this. It is hope, the very last of it. It is yours now. You were bold once. Be bold once more. Free yourself from this suffocating stillness. Fix your gaze on the horizon. And face the fearsome truth of the darkest dungeon. Dlouho se to načítá. Ok, já, pokud někdo měl velký level, tak musí být sakra nasraný. Samozřejmě to L a C. Ale pochopil bych to pouze. The shackles of denial must be destroyed. Ty vole. Děti to prostě bublí. Ty vole, jako já nevím, co s tím. Tak to je začátek do hejzlu. Ty vole, start, jo, tam jsou to nějaký speciální slučky. Ty vole. Já hlavně nevím, jak to teda mám opravit, jako. Pak nevím, jak to upravit. Já prostě guys nevím. Piči vole.
No, uvidíme jako no, ale tohle to je fakt divný. Fakt divný. Je to celý rozbitý, ty vole, jak to mám kurva hrát jako? Tyvole, tak to je bublí jak cip, jako. No nic, já to zkusím znovu stáhnout a instalovat a uvidíme.